To, jak je moderní armáda schopna bojovat, závisí na pečlivé rovnováze mnoha druhů moderních zbraní. Zemi otřásajícím chaosem a intenzivními bojovými srážkami dominují válečné stroje nejvyšší technické úrovně. Od děsivých úderných vrtulníků vyzbrojených raketami a řízenými střelami po silně obrněné tanky jsou dnešní válečné stroje děsivou kombinací výzbroje a síly. Film Export Home Video uvádí dokumentární film z cyklu Arzenál. Valící se síla. Základní bojovou formací moderního pozemního vojska je divize. Divize se skládá ze všech prvků, které jsou využívány v pozemním boji, včetně pěchoty, dělostřelectva a dalších zbraní. Divize se liší velikostí, obvykle od 10 do 20 tisíc mužů. Bývá v ní téměř 200 obrněných vozidel a 2000 dalších vozidel. Armáda Spojených států dělí své divize do dvou skupin. Těžké divize, jako například divize obrněná a divize mechanizované pěchoty, a lehké divize, mezi které patří lehká pěchota, parašutisté a vzdušné útočné skupiny. Všechny tyto divize od lehké pěší až po těžkou obsahují základní komponenty, které jsou nezbytné pro účinný pozemní boj. V tomto programu se zaměříme na sílu těžké divize, která je největší a nejúčinnější bojovou jednotkou na dnešním bojišti. Je to kombinace smrtící směsi obrněných vozidel pěchoty, dělostřelectva, bojových vrtulníků a logistického zázemí. Existují dva typy těžké divize. Obrněná a mechanizovaná pěchota. Názvy těchto divizí mohou naznačovat, že se liší ve svém složení a vybavení, ale ve skutečnosti jsou si v dnešní době divize obrněná a mechanizované pěchoty velice podobné. Zjistíte, že všechny těžké divize, ať už obrněná nebo mechanizovaná pěší, jsou si velice podobné, až na rozdíl v jediném obrněném pluku. My budeme mít například bojové vozidlo Bradley u pěších pluků a u tankových pluků to bude tank M1. Tahle směs nám dává dobrou rovnováhu palebné síly, možnost pohybu a komunikace a kontroly.